Wow, takže čusli vás u dalšího, nedovolím si říct speciálního videa, ale vlastně takového videa, že vyšel nový teaser, a někdo už to točil z FNAFkařů, ale já jsem se chtěl taky, aby to netočili jako a to je jedno, je nepodstatné. A je to nový teaser, je tam sluníčko a blesk. Co to kurva může znamenat, že sluncem je všechny zahambíte a bleskem je všechny pozabíte, já nevím. A něco to určitě znamená, vypadá to jako nějaký satelit na tornáda, toto to mi chcete říct, že FNAF Sister Location se bude odehrávat u tornád? No nevím. Určitě teďka šich po celý zemi. Co to kurva je? Ale já taky nevím. Do prdele. Skotedí do prdele. Objevilo se to tu asi před hodinou nebo před jakou dobou, já to nevím. Tak. Zadejte. To ti taky zadá. Je tam napsáno Get back on your stage. No. Vypadá to dobré. I do nov. Nov. Jako nov. Co to znamená? A nechápu to slunce. A prostě to nechápu. Do prd. Fuck. Aha, nechápu to. A co znamená vlastně ten nápis? Tak to je dostat zpátky na jeviště. Dostat se zpátky na jeviště, jakoby. Musí se ty animatronice jakoby dostat zpátky na jeviště. Mám to z paměti, nebojte, že bych to překládal. A jestli si to myslíte, tak teď. A new znamená teď. To ví hodně lidí, ne? A když si to sesvětlíte, co si myslím je píčovina, ale ok. Že vlastně tam uvidíte Baloru, nebo Baloru, prostě tu holku takovou s tím dešníčkem, já nevím, jak se jmenuje. Ano, na to, že jsem FNAFkař, tak to nevím, no, tak sorač. Dovolím si říct, že jsem FNAFkař. Ne populární, ale jsem FNAFkař. No, to by bylo vše z té stránky scottgames.com. Tady to máte. A čus.